Vyberte si film, který byste rádi viděli v sobotu večer. Rozmarnou komedii o počátcích kinematografie v Čechách. Drama mladé ženy, která našla štěstí v lásce k dítěti. A nebo psychologické drama ze života vysokoškolské mládeže. Báječní muži s klikou, pacientka doktora Hegla, anebo každý týždeň 7 dní. V sobotu večer sledujte Film na přání. Hlasujte na csfilm.joj.cz.